A ty pošlu už ale je to tak. Napište Davide. Napište Davide. Davide. Tečka. Homo. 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 Tečka kom. Homo. Nám tečka kom. No. Nech to. Je. Nech to tam Davide. Tam bude tvoje fotky, můj si to najde na internetu. Tak, tak napiš to znovu. Davidek homoko. Je Davide. Nejznáš. Co? Co neviděl jsi? No, se podívej. To už je švátka. Davidek. No, jde to tam. Máš tam svoji fotku a tvoje video ještě v dějepisu. Jak jsi to zkoušený? Kam je?